Tenisová divočanda Tereza Martincová prožívá nejtěžší vyčerpávající, ale taky průlomovou sezonu. Poprvé se probojovala do elitní stovky žebříčku WTA, v létě si zahrála třetí kolo na Wimbledonu a skvělou formu potvrdila při ostravském turnaji i americké šňůře. A to všechno jí vyneslo nominaci na bílý Jean King Cup v Praze je to pro mě dobrá sezóna, ale taky jako nejnáročnější, co jsem vlastně zažila. Mám nejvíc odehraných zápasů a fakt to pocituju. Takže vlastně já jsem přijela sem s tím, že prostě se budu snažit tady prostě nechat všechno. Já jsem říkala, na kvaldu bych sem nejela a jenom díky tomu, že jsem, hlavní, že jsem dostala, kartu do hlavní soutěže, tak, tak jsem sem vlastně jela, ale říkám, to o rozpoložení celkově jak fyzicky, tak ono pak to spadá i na psychiku, aby to šlo nějak jako zhodnotit jako celou sezónu. Třeba jak jsem hrála, to úplně nemá cenu. Spíš jde o to, že jsem vlastně zvládla nějakým způsobem překonat samu sebe. Martincová poprvé vplula do stovky žebříčků WTA a může proto objíždět významné turnaje. Jaké konkrétní umístění by se jí zamlouvalo a jak moc by chtěla vylepšit současnou pozici kolem elitní padesátky? pro ten tenis to důležitý, ale spíš je to jako, jak člověk hraje celkově, když to řeknu celý ten rok vlastně a čím člověk před, víc předvádí lepší výkony, tak tím se podvíjí v tenise to číslo. Takže já nemám, když to řeknu, nějaký jako vyloženě číslo, kam bych se chtěla jako posouvat. Prostě chci hrát to, na čem s trenérem prostě pracujem, chci porážet co nejvíc nejlepších hráček a tohle, to, tohle to je takovej, nechci říkat, jakoby cíl, ale začím si jdu.